Takže už jsem se představil, takže to můžu vynechat. Nemůžu, to snad úplně nepamatuju. To takhle, ano. No, tak ahoj, já jsem Tomáš, zajímám se o de facto funkcionální paradigmata a všeho, co se programování vůbec týče. A vlastně jedna z hlavních motivací, proč jsem se vůbec začínal zabývat něco jako rezistentníma datovýma strukturama, bylo, že kdysi dávno mě můj školitel na škole řekl větu, kterou řekl jeho školitel, profesor Czech, a ten říkal, že matematikem se student stává teprve, když začíná přemýšlet o základních pojmech. Že jako de facto programátor, že jsem udělal jako drobnou parafrázi pro sebe a pro mě teda jsem si to změnil, že student se stává programátorem tehdy, když začíná přemýšlet o základních paradigmatech toho programování, že, což datové struktury a algoritmy kolem toho pro nás jsou, že na tom stavíme, to je náš denní chleba. Já ještě jednu věc na začátku řeknu, ne všechno bude pouze o imutabilních datových strukturách. To má dlouhou historii, ty persistentní datové struktury. Takže pro ty, který se při slově mutace nebo zápis někam do paměti nebo změna nějakého paměťového místa zavřete a zacpěte si uši, řekněme tak, na první polovinu. V druhé polovině už se budeme de facto pouze zabývat těma imutabilníma datovými strukturami. Takže teďka k tomu, co si představit pod persistentními datovými strukturami. Že je to jedna z mnoha temporálních datových struktur, tedy máte tam umožněno time traveling, to znamená, že zachováváte verze a na ty verze se můžete dotazovat. Ty persistentní datové struktury jsou založené na modelu rozvětvujících se vesmírů. Existují jiný, který mají trochu jiný ten model a de facto libovolné operace, které nějakým způsobem datovou strukturu mění, vytvářejí novou verzi, že jo, která pak zůstává uchovaná někde. A ten vývoj byl, těma datovýma strukturama se lidi zabývají už poměrně dlouho, ale na začátku bych chtěl říct nějaký datový model, o kterém jako budu říkat nějaký věci dál, což je datový model nějakého pointer machine, to znamená, že jsou nody, které mají omezenou velikost, to znamená, že mají prostě ta velikost je konstantní, když může být sebevětší. Nody mají v sobě nějaký fieldy, které můžou obsahovat buď pointer na jiný nod, nebo nějaký data. My se tu budeme bavit o datových strukturách, kdy ty data jsou zase konstantní velikosti a jeden z těch nodů je nějaký význačný, ten označíme jako kořen. Nemusí to být jako kořen stromu, prostě záleží na datové struktuře. Od toho jako ten v určitých případech vlastně se stává jakoby značkou té verze celé té datové struktury. Takže na základ nějaký takový stupně té persistence, který můžem chtít, který se postupně během toho vývoje těch datových struktur vyvíjely. To se postupně vyvíjelo, když se vymýšlel nějaký nový algoritmy, jak zrychlit určitý procesy, potom si řekneme později, nejdřív nějaký takový základní znalosti. Takže jaký úplně nejjednodušší nebo nejmín podmínek kladu na tu persistentní jsou ty částečně persistentní datové struktury, kdy změny můžeme dělat pouze na
poslední verzi nebo aktuální živý verzi. Prostě na ostatních verzích, do ostatních verzí můžeme pouze dávat nějaké query, nahlížet prostě na ty data, ale nemůžeme s nima nějak manipulovat. To znamená, když si představíme, jak vypadá ta časová osa takovýhle těch verzí, tak je to prostě obyčejná přímka, kde je prostě každá verze nějaký bod na tý, přímce, že jo, časový. Jo, další stupeň toho je plná persistence. To znamená, já potom chci, že můžu vzít libovolnou verzi a můžu udělat na ní libovolnou update operaci. To znamená, že v tomhle případě ty verze pak tvoří stromeček, že jo? A už je trochu složitější takovouhle věc udělat. Třetím stupněm, nevím jak přeložit Confluent do češtiny, konfluentní persistence je, že kromě toho, teda, že můžu modifikovat libovolnou verzi nějakým způsobem s tím, že pořád můžu dávat dotazy na tu danou verzi, tak ještě mám nějakou operaci, která veme dvě verze a udělá nějaký merge nebo combine. Můžeme si to představit jako, že mám dvě verze třeba stringu a katenuju, že nebo cokoliv jiného. Tam toto combine není přímo daný, zase záleží na té dané datové struktuře. A taková nejvyšší meta té persistence je, že jako jsou ty funkcionální datové struktury, které požadují, že když už jednou něco vytvořím, tak už to neměním prostě. To znamená, vytvořím linot v tom našem datovém modelu, naplním ho hodnotama poprvé a pak už na ně nešahám. To znamená, jakoukoliv změnu, když chci udělat, dělám kopii, vytvářím nový body, tady všichni znáte. Takže já teďka bych řeknu pár takových obecných větiček o té částeční a plné persistenci, jak de facto z libovolné datové struktury, mutabilní, která se dá popsat tím datovým modelem, co jsem tam ukazoval na začátku. Jsme určitýma jednoduchýma návrhy, rozšířeníma udělat datové struktury, které splňují ty podmínky těch daných persistence. Takže zase to bude jenom takový úvod do toho, na konci mám pak odkaz na články, kde to je popsané do hloubky, jak to všechno rigorózně odvodit a uhádnout ty časové složitosti. Takže tady jenom větička, ta říká, že pro libovolnou strukturu, co jsme viděli na začátku, jsem schopen udělat jakoby novou datovou strukturu, která bude mít amortizovaný overhead O1 a space overhead per change taky O1. To znamená, že přidám nějakou konstantní velikost k tomu nodu, nějakou paměť navíc, tam bude něco uchovávat, ale bude to prostě konstantní a díky tomu pak, když dělám jako N operací, tak ta změna tady toho overheadu prostě na těch N operacích pořád bude konstantní. Byl tam že nějaký velký konstanty, jak vidíte, ale taková. A jak to teda udělat? Já když si teda vezmu ten původní nod, tak na tom obrázku je tady ten kousíček, to jsou ty fieldy. A já co s tím udělám, je, že jednak tam přidám čas jako fieldů, který byl takzvaný backpointer, to znamená, pokud někde existuje v té datové struktuře pointer na tenhle nod, tak já si ho tady budu pomotovat, tak v té větičce tam bylo, že ten integrity, teda ten počet těch pointerů, který na to ukazují, musí být konstantní. To se pak používá při tom důkazu. Kdyby nebyl, že jo, tak tady to pak mám v závislosti na velikosti té struktury, to znamená, to je konstantní a pak je tu nějaký
prostor pro ukládání modifikací těch jednotlivých fieldů. Modifikace, ten store vypadá prostě, že tam je to trojice, prostě verze, jaký field byl, jakou to má novou hodnotu. Jo, takže jsou uvedený pak jakoby velikosti, co se uvádí pro nějaký ty odhady, co se s tím dá dělat, ale to v těch našich úvahách není teďka. Tomáši, můžeme se ptát, bylo rušilo tě? No jasně. No. Výborně. Prosím tě, tahle ta struktura s těma nodama a pointerma. No. Jednak, co si proti můžu představit v praxi? Strom třeba. Druhák. Ne, myslím z hlediska datového, jako jaký problém. To je normálně nějaká link struktura a prostě. Druhá, máš prostě nody a máš tam mezi nimi pointery. Nic. Seznam. Ano, seznam je nejjednodušší prostě. Link seznam je prostě nejjednodušší taková struktura. Binární. Dobře. Ano. To znamená... Jo, prostě uvažuje se, že jsou tam pointery. Ta věta v tom důkaze, ty jsi vlastně omezil zhora počet pointerů, který ta struktura bude obsahovat. No, jakoby počet pointerů per node, jako. Tady jako... Dobře, od každého nodu, dobře. Jo, prostě, že tady na té node bude ukazovat konstantní počet, jo, třeba když si to měš u listu, že jo, ten list je, že tě tam ukazuje vždycky maximálně jeden, že jo. Mm-hmm. V tomhle v tom případě, pokud jako nedělám jako, že jo, funkcionální, že jo, listy, kde prostě tam sdílejí velké části těch listů. Mm-hmm. Jo, takže já omezu, kolik ukazatelů je na ten můj nód, jo, a omezu, že ten nód je prostě v konstantní velikosti, že neroste z velikosti té datové struktury, to je ten základ. Kdyby se pak teda ukazovalo dvěma pointerama na jedno, tak by to byla ta konfluent persistence. V podstatě, že bychom to merčovali. To ne, tam jsou jakoby dvě verze, tam je pak jako ještě jiný věci. Tady pouze jako, já tady můžu mít libovolný počet pointerů tady na to, jo, prostě v té datové struktuře, vemu si, řekněme, graf, jo, graf, který má omezený jako prostě stupeň toho vrcholu, tam tudíž dostávám, jeden z těch pointerů budou konstantní, jo, a chci držet vlastně různý verze, že jo, přidávám nový nod, novou hranu, odebírám, že jo, jakoby, a takže si držím ty jednotlivé verze toho grafu, že to, co tam chci dělat. Jo. Pro takovouhle strukturu, když mám omezený ten stupeň toho vrcholu, tak jsem schopen udělat datovou strukturu, která bude držet ty verze, jo, bude těžce mutabilní, že jo, jak uvidíme, ale pořád to bude schopen prostě, když dám query, že jo, query prostě chci v tomhle nodu tenhle field, tíhle verze, tak to prostě dostanu. Že jasný ta podmínka, co dělat ty teďka. No a jak to teda budem, že de facto, co budem dělat, je, že se bude simulovat, že jo, to, jak vypadá ta struktura v té verzi V, že jo. Takže pro ten lookup, to je jednoduchý, že jo, já prostě začnu od vrcholu a jedu dál, že podle toho, kam až se chci kouknout. A pokud tam, jak je ty polička pro ty modifikace, tak tam prostě ty projedu, že jo. Jako se můžou použít libovolný algoritmy, jak to projet, že jo, ale jakož je to konstantní, tak obyčejný prostě for pro celý, že jo, a hledám verzi, která je menší nebo rovná té verzi, který hledám, že jo? To je ta aktuální hodnota toho políčka v té dané verzi. A že to je jedna věc, to je jak dělat query a když teda modifikuju, kde vlastně vytvářím tu novou verzi, takže že jo, ta modifikace je, že do daného políčka přidávám novou hodnotu, to znamená dávám not, políčko, hodnota, co jde do té funkce, je, že nějaký způsobem měním. Tak, že pokud tady ty políčka pro ty modifikace jsou volný, že jo, tak tam prostě přidám novej. Zajímavější to začíná být tehdy, kdy teda je ten tady to je plný, tak ten algoritmus udělá to, že vytvoří nový nod,
ty mody tady s tím, že ten, ty políčka pro ty modifikace jsou prázdný a na ty fieldy naaplikuje prostě všechny tyhle ty modifikace, co jsou ty, v tom starém nodu. A pak tady u toho mě stačí, u té parciální persistence, že mu ty backpointery a upravím, že jo, v těch nodech, které na mě ukazují, které jsem změnil nod, ty informace, že jo, tady ty, ty pointery na tuhle strukturu jsou v těch fieldech, to znamená se chovají úplně stejně jako, jako cokoliv jiného, to znamená zase tady upravím ten mod a rekurzivně jedu dál. A díky tomu, že jsem správně zvolil ty velikosti, jo, tak pak v tom důkazu vyjde, že to prostě jsou všechno. Jo, ta konstantní velikost se tady vidět, jo, a ten konstantní čas na tu operaci, to tam je potřeba chvilku jako dva trochu magie. Jo. Když se mě na to budete ptát, tak vám to neřeknu, to si to nepamatuju, jako z toho článku tam si pomocí nějaký potenciální funkce ukáže, prostě, že potřebuješ dost stepů na to, aby, že když jo, tady pak updateu nějakých těch, to znamená tenhle a tenhle, že jo, tak tady nemám nic, že tyhle ty všechny věci musím updatenout a vyjde to nádherně, že prostě jsem to navrh tu velikost tak krásně, že prostě se mi to anihiluje, prostě když tady můžu udělat x stepů, tak jako mě trvá těch x plus jedna kroků, než k tomu dojdu. Takže každý ten nod vlastně má nějaké místo, které je funkční z hlediska té struktury a kus, kde je nějaký log nebo žurnál. Na ty přesně tak. No. A on přidává do žurnálu, dokud má místo, a když nemá, udělá nový log, kde aplikuje všechny změny z toho žurnálu. Přesně tak. A ukáže na, to, na ten předchozí, kdybyste chtěli něco staršího, tak přesně, je to tak. A žurnál je konstantní velikosti. A celý ten důkaz je o tom, jak, jaký by měl být poměr mezi těma datovými, mezi těma funkčníma pointerama a tím velikostí toho žurnálu. No jasně, no, ano, to je celý. Jako to, ono to není jako těžký, to je asi, ten důkaz je stránka, tak to je takový povídání. Takže tohle to bylo pro tu parciální persistenci, pro tu plnou persistenci nejdřív musíme vyřešit jeden problém a to, že ty verze nám tvořej, že jo, ten stromeček, že jo, různě brančujeme, tak je to stromeček a potřebovali jsme to nějakým způsobem linearizovat pro to, aby jsme se mohli ptát, že jo, vlastně, která je ta nejbližší menší nebo větší v té, ta verze, jo, ta nejnovější z těch starších, jo, což... my máme nějaký takovýhle velmi složitý branch model, jo? Máme x a z toho jsme udělali verzi x a druhou y a ta linearizace se dělá jako naprosto triviálně, prostě uděláte net first search, jo? A postupně do nějakého seznamu přístupu vložíte mark, jako nějaký, že jsme vstoupili do toho nodu a když z něho vylítnu, tak že jsme vystoupili, to znamená, že to vznikne jako nějaký ozávorkování, jo? Jako BX, že jo, tady jsem vstoupil, že jdu tady odsáď a tady, že jo, tady jsem vstoupil, tady už nic není, tak zase jsem vystoupil, že to bylo BX, Y, BZ, EZ, že jo, tady je až EX. Takže to dostanu linearizaci, že jo, těch verzí, jakoby. Jo, takhle jsem to prostě zadefinoval, že to budu takhle linearizovat, jo. Nic víc, nic míň. A k čemu to pak potřebuju, že jo? Já potřebuju říct, že když chci, jakoby, když chci tý verzi Y, když chci hodnotu nějakého políčka, nějakého nodu ve verzi Y, že jo? Tak buď je tam přímo v té verzi Y, že jo? Tak tím to mám všechno vyřešený, a nebo chci jakoby nejbližšího předchůdce, kdy se to změnilo, že jo? Což se udělá právě tak, že hledám verzi, pro kterou platí tady ta nerovnost, že ten BX v té struktuře a EX, jo, to BX je menší než to BY, to znamená tady
To mám z toho, že když jdu do hloubky, jo, takže jsem tam prostě vlez i vylez dřív, než jsem vylez tady z toho nodu. A tady to se pak, na to je tam nějaká taková hezká, na to je navrhnutá nějaká hezká struktura, která spravuje tohle lineární uspořádání tak, abych do toho mohl jednoduše ty struktury jednoduše vkládat před nebo za nějaký konkrétní prvek a abych byl schopen zase v hezkém čase, v konstantním čase říct, jestli nějaký dva prvky v té lineární struktuře, která je dřív a která je potom, když tu udělám lineární uspořádání. Takže potom nějaká struktura, která vlastně každý ten list má přiřazené nějaké číslo a to číslo, ty čísla jsou přiřazované dynamicky pomocí nějaké distribuce, se to udělali nějak hezky, abych jakoby přečíslování dělal jednou za dlouhý čas. Na to jsou speciální datové struktury, na tohle není součást dnešní přednášky, tak bych šel příliš do hloubky. Takže pokud já umím udělat tohle, najít prostě toho nejbližšího v tom stromečku těch verzí, nejbližšího, tu nejbližší předešlou verzi, kde jsem měnil to políčko, tak de facto stačí, znamená tady zase, ta větička vypadá úplně stejně, akorát ta jediná, ten jediný rozdíl je, že teďka musím spravovat ty backpointery, toho minulého mi stačilo si pamatovat jenom tu poslední verzi, protože jsem mohl updateovat jenom tu poslední verzi. Když to v plné persistenci ty backpointery jsou jako běžné fieldy, to znamená, že já je pak ty updaty z těch backpointů v těch různých verzích uchovávám tady v tom místě pro ty modifikace. Jo. Takže tady akorát se zvětší velikost celého tady toho storu pro ty verze, pro ten žurnál. A jak jsem říkal, to přečtení, že kouknu do nodu, najdu nejbližší jako předešlou verzi, kde jsem měnil ten field a z toho vemu tu hodnotu. A u té modifikace tam je to trošičku složitější, než jak to bylo předtím, tady musíme dělat ty backpointery zpravovat, respektive, že on každý pointer jakoby cyklicky, když se jmete jakoby orientovaný graf, že jo, tak jakoby tohle stojí, že uděláte ho, ne, že zrušíte šipky, že jo. Pro každý pointer je tam i backpointer. A tohle to musíme zpravovat. To znamená, když mám tady starou verzi jako tuhle, kde mám plný, že ten začátek je úplně stejný jako minulé, je volno šoupnit to do toho storu, do toho žurnálu, pokud žurnál je plný, tak tentokrát udělám něco jiného. Já vytvořím teda se novej nód, u starého nódu zachovám půlku toho žurnálu a půlku toho žurnálu dám do toho nového. A pro probrání těch záznamů v tom žurnálu se udělá de facto tak, když si představím nějakou ten verzovací strom, že do toho nového šoupnu nějaký podstrom. Jo. To znamená, že já pak můžu z tohohle žurnálu, tady z toho, aplikovat vlastně všechny změny, které se dějí po cestě, jo, od toho vrcholu až k té dané verzi, která reprezentuje jakoby tenhle nód. To znamená, že tady ten žurnál obsahuje tyhle ty změny, jenom tohle podstromu, a tudíž a tyhle ty fieldy jsou teda aplikované ty záznamy pouze tady z té části. Je to jedna věc, a pak druhá věc, že se musí updatenout všechny backpointery, které jsou jak tady, tak tady, tak tady. Já teďka už je mám i tady, že jo, prostě to modifikuju. A
zase se tam hraje s čísilkama, že když jelikož mám jako dobře zvolené velikosti, tak jako po té době, když to zaplním, že jo, tak jako polovinu vyplním v tom kroku a updatenu, že jo, maximálně tolik a tolik těch okolních norm, co mě na to ukazují, že jo. Se to samozřejmě potřeba rekurzivně a pohrát si s těma čísličkama v tom důkazu. A ten základ do důkazu je takový. Teďka tady k tomu něco, nějaký dotaz, je přibližně ta myšlenka jasná. Dobře, tak tohle byly jako... To bylo asi to nejsložitější, co jsem chtěl dneska říct. Jo, takže pak jako je jako dlouhý teďka nebo intenzivní jako research v těch konfluentních. Tam se akorát ukazuje, že to prostě zatím, že tam na ten jeden krok se to zatím v O1, jak update, tak store, to zatím nikdo neumí, no. Jenom takové poznámka, to tu ani nemám. A to, co jako asi nás nejvíc těší, že jsou struktury, kde teda všechno se musí kopírovat, ale zase za cenu, že o tom dokážeme jako daleko líp rozhodovat a víme, co se tam děje, dá se s tím dělat jako mnoho věcí. Tady máme může dělat i ostatní věci, že jo, tak a jenom co se zatím jako umí, že jo, to je taky jako research field, jako horkej, ty immutabilně datové struktury, že jo, tak rozumě si, že se umí nějaký ty binární vyhledávací stromy hezky dělat, pak nějaký oboustranný fronty, kde máte prepend, append, concat v konstantním čase amortizovaném, a i v nejhorším čase a nějaký split, nějaký mock-n. Triesech, nevím, jak se to říká správně anglicky, to se ještě budeme bavit. A že jako základní metody, co se používají u těch funkcionálních datových struktur, je například, jo, path copying, to znamená, když mám nějakou strukturu s tím rootem, tak když někde něco změním, tak tu cestu směrem od toho nodu k tomu rootu to jednoduše skopíruju, že jo, většinou teda, když jsou to stejné struktury, tak jsou to nějaké logaritmické zážitosti paměťový i časový, že jo, to je potřeba uložit a tudíž tady v tomhle tom jakoby snaha při těch datových strukturách jakoby mít tu hloubku toho stromu co nejmenší nebo ty části, kam šahám nejčastěji, jo, mít co jako v té stromové struktuře co nejvíc. Jo, což právě používají třeba tady ty redundantní binární reprezentace, což je de facto, jakoby, že je datová struktura, jestli znáte fingertree, což je de facto jako vzhůru nohama obrácený trie, a ten se snaží, to se používá třeba pro reprezentaci těch obou straných front, že ty že máte jakoby prefixový a suffixový buffer a máte jakoby několik levelů a v každém levelu je jakoby stromeček těch prvků, co byly v levelu vejš. V prvním levelu mám stromečky vejšky 1, v druhém 2, v třetím 3 a to dál. A že jo, ten figl pak je tam, že než zaplním ten jeden buffer, tak mi to trvá nějakou nějaký čas, než to přesunu o úroveň níž, jo, a tam v každém tom stromečku to jakoby narůstá exponenciálně, takže když si představíte, když přičítáte jedničku románek binárnímu rozvoji, tak jak tam probublávají ty byty, co pošlou ten výsledek o tu úroveň vej, že jo, když jako mám nulu a jedničku, tak neposílám, že jo, žádný byt nahoru, jakoby ten carry byt. Když další, tak to posílám o jeden, abych na dvojku, že jo, pak zase udělám několikrát, než ten byt z té dvojky přijde na čtyřku, že jo, a vždycky potřebuji dvakrát tolik víc času, že jo, toho poslat ten byt o úroveň vejš. To je ten feedback, který se snaží ty
ten tree, to je prefixový strom často. Prefixový strom, no jako je to, ponad jako je tam mnoho nějaká, jako ponad se používá jako různý názvy, ale spíš jak se to vyslovuje anglicky, jo, tree. Někdo říká tree, někdo tree, někdo... Takže potom pro nějaký ty, jak spravovat ty horký místa, že jo, znáte určitě zipery, hodně používaný. Jo, to jsou že vlastně nějaký metody, že, jak rozdělit tu strukturu tak, abych jako de facto v konstantním čase upravoval nějaký lokální okolí nějakého místa a pak to naspátek, že vlastně sestavil naspátek, že jo, samozřejmě. Cachování, že jo, hodnot, protože víme, že když máme pure metody, tak tam prostě, když tam pošlu x, který teda si hodnotu, která je stejná, že jo, tak na zpátek vždycky vyleze to samý, že jo. A další z metod je, že jo, tak je to český lizinec. To víte? Líne. Ano, líno. Lenost, ano. S lenost nejde, jak dojdeš. Takže to jsou nějaké ty metody, co se to používá, tam možná dan jednu na tom pár papers výlav, tam řekne něco o tom okasaky, že je to on to tam má v té knižce hezky rozepsané, to jsou ty čisté pure functional data structures. No, takže to bylo něco málo k těm funkcionálním datovým strukturám. Já teda ukážu jeden příklad toho trie, nebo dva příklady trie, jak jsou implementovaný v Clojure, co jsou vektory a mapy, tak to, o tom se rozjíme trošku něco víc. Já teďka, že kde se tyhle takovýhle datové struktury používají, nebo tohle je přehled z toho, kde já jsem se s nimi, kde jsem je viděl použitý. Jo. Samozřejmě asi existuje daleko víc oblastí, kde se to dá použít. Takže že jo, první, jako, kde jsem se s nimi setkal, bylo v nějakých funkcionálních nebo logických programovacích jazycích, že jo, kde to má jako nějakou kohletovou strukturu. A jo, to asi znáte všichni. To asi dál nebudu nějak rozebírat. Ta druhá, ten quick check version, ta tam mám poznávaný díky tomu, že vlastně díky tomu, že máme verze, tak máme takovou jakoby velmi jednoduchý test na to, jestli ve dvou různých proměnech prostě odkaz na tu datovou strukturu, respektive na její verzi, že jo, tak daná verze je prostě sobě ekvivalentní, že jo, protože my minimálně máme aspoň na ten lookup zaručeno, že bude stejná, to znamená, že porovnám, jestli se mi změnila verze, že jo, nebo ta daná verze může být ukazatel do nějakého toho, stromu těch verzí, jo. Takže porovnávám integer nebo pointer, což je rychlý, že jo, v dnešních procesorech, a toho se pak velmi hezky dá, že jo, použít let's day. Já teďka ukážu, že jo, dá se to, že jo, u té konkurence, že jo, když mám nějaký ten model, že jo, to třeba to STM, ten software transaction memory je, že jo, na začátku si přečtu, že jo, ty hodnoty, že jo, ty proměny, které chci měnit, že jo, provedu nějakou tu funkci, že jo, v našem případě teďka se bavíme o těch funkcionálních datových strukturách, jo, která je teda čistá, že jo, když na konci přijdu a chci zapsat do těch proměnek, které jsem na začátku přečet, tak udělám akorát porovnání, jestli ta verze je stejná, že když ta verze není, tak udělám retry celý ty smyčky. Že de facto to samý, že když se používá při tom ujíčku, že určitě jste jako většina z vás slyšeli tady o React.js, že od Facebooku, na kterém jsou postaveny nějaké další věci, třeba v Clojure skriptu je OM, nebo pak ještě
když to je na React.js, já jsem poměl název té knihovny, to bude nějaký dostat, slajdu pod tím. Je Elm, jestli jste viděli programovací jazyk pro ujíčka a ty prostě ty používají, že pro de facto rychlé zjištění, jestli se něco změnilo v tom virtuálním domu, že právě tenhle ten rychlej check, že jestli to je stejná verze nebo není, že co to mám přerendrovat nebo nemám, jak dělat ty rychlý diffy. Pak velmi hezký, že u toho Elmu mají ten time travel debugger, který tam mají jako umožňují, že jo, si drží de facto celý ten stav a ten model, jak ten stav se mění, že jo, je tam hezky udělaný, tak s pomocí toho jsou schopni dělat to cestování v čase, tam má krátký videíčko, potom uvidíme, že v databáze Datomic, to asi tady taky všichni znáte, de facto, že jo, databáze postavená na ty ideje, že mám prostě ty předchozí verze neměná, akorát přidávám nějaký další nějaké další změny, že jakoby ty diffy, to znamená, že můžu de facto, že používají se tam nějaké datové struktury funkcionální a můžu si de facto kdykoliv zdarma šáhnout na libovolnou verzi. Z čeho pak jako vyšly ty mutabilní struktury, co jsem viděl, tak to byly z nějakých jako zrychlování geometrických algoritmů, jak jako rychle určit, jestli on je, máte x polygonů v rovině a teďka vemu bod a určím, jestli padne do nějakého, tak se ptám do kterého, nebo po případě se nepadne do žádného. Tam má Tarian se slovatorem nějaký algoritmy na to, pak něco podobného ještě v prostoru, když se díváte na ještě v dobách, kdy nebyly rychlé grafické karty, že jo, tak jsme měli ten polygonový model a byla otázka, jak co nejrychlejš jako odstranit, že jo, neviditelní plošky a hrany. Takže to, tam se to používá taky. Pak jsem na to narazil, když jsem si chvilku jako tak nějak pohrával s kompilérama, tak jeden z algoritmů, jak určíš, máte polymorfní funkce, jaká je ta, která já mám potom nějaký virtuální volání, která je ta nejvhodnější pro to. Tam u toho se de facto staví ten klas hierarchii pomocí plně v persistentní struktury, že jo, ty updaty jsou levný a v tom stromu pak vyhledávám. A de facto, když jsem se na tím tak zamýšlel, jestli víte, se to single static assignment, což se používá potom v těch intermediate jazycích v kompilerech, což je de facto, když se udělá jakoby ten drag, se přeloží nějaký ty stromové struktury, že jo, to se pak překládá do něčeho ještě jednoduššího, tak človíčkové sajbě někdy v 80. letech přišli na to, že by bylo dobré, že ty algoritmy, když se dělají ty algoritmy pro ty optimalizace v tom kompileru, tak jako velmi rychle se přišlo na to, že když mám jednu proměnu a tu xkrát jako assignuju během toho programu, že se strašně těžce rozhoduje prostě, jak se to může chovat. To znamená, že tam udělal něco takového, že daná proměna může být, jako to daný proměny může být přiřazeno právě jednou v tom intermediate jazyku. A de facto pak jsou jakoby verze, to znamená, že tam je vždycky mám x a pak mám x1, x2, jsou to vlastně jakoby jiný proměny, že jo. A mám tam to verzování pro všechno a pak proto existují jako poměrně elegantní algoritmy, jak dělat různý optimalizace, jak propagace konstant, že jo, eliminace nějakého mrtvého kódu, nějaký transformace loopů a podobně, takže tam to bylo jako de facto inspirovaný taky takovouhle ideou. A pak nedávno jsem taky narazil že existuje nějaká distribuce, kde ten package management je prostě udělaná jako prostě funkcionální datová struktura, a to znamená, že tam že to je prostě, že Každý víte, že v Linuxu prostě to jako tu konfiguraci se dá udělat velmi rychle, velmi elegantně, že jo.
ve Windowsu to samý, na Macu to samý, tak tady si řekli prostě dobře, jako nebudeme jako dělat nějaký diffy prostě jako mutabilní jakoby záležitosti a udělali to to verzování prostě pomocí datových struktur, které ty věci jako tam tvrdo kopírují, takže to může to libovolně posouvat dopředu, dozadu, že v tom nastavení. A teď teda pouze k několika těm příkladům, který jsem se bavil. To undo redo, napsaný v OMu v Clojure script, tak jednoduchý pixel editor Goya. Tak to je pár řádek je celý, celá ta záležitost skoro, tak má ten undo redo frontu a pak tady to může přehrávat jako animovaný GIF podobné záležitosti. Když se podíváte, no tady není vidět ta adresa, když se podíváte na GitHub, na to, jak je to vlastně implementovat, tak je to opravdu pár řádek Clojure scriptu. De facto všechno zadarmo tohle z toho dělat nějakýma mutabilníma strukturama. Si vzpomínám, my jsme kdysi dělali undo redo pro náš školní projekt. To byla zábava. No. Teď už to dělal jinak. Ale jako bylo to dobrý si to promyslet. Tak jenom k tomu UI renderingu jsem ukradl teda snemový stránky tenhle diagram, tam mají k tomu test, který si můžete udělat na vlastní prohlížeči. De facto tady odsaď dolů se bavíme de facto o funkcionálních datových strukturách, takže React tam ještě nějakou mutaci toho lokálního stateu umožňuje, že když jak víme, Facebook vydal teďka ten immutable.js, takže asi pomalu taky míří k tomu, že ten stav té aplikace bude nějaká takováhle struktura, jo, on to používá kože skriptový datový struktury, immutable nevěřitelně rapidní score, že Angular, Amber, Backbone, to je všechno klasicky mutabilní. Jo, myslím, tam Mercury, to je teda javascriptový framework, který používá i mutabilní datové struktury jako pro ten rendering pomocí ten na diffování a ten virtual doma. Ten jako vyšel jako poměrně hezky, ten je postavený na tom, že má nějaký malý overhead, ale je to udělané na tom, jak jako ten může psát jako rychlý ty výčky. To je teda ten jejich, ten Elmi Time Travel Debugger. Já nevím, jestli tady něco uslyšíme, zkusím to spustit. Časovou osu, kde se můžou vracet a to jsou ty vstupy, které pak v volném čase můžete změnit a ona se to propaguje do budoucnosti. To jsou pak datové struktury, které tohle z toho umějí taky. Retroaktivní datové struktury, což prostě, že člověk si skočí do minulosti, tam něco změní a pak se dívá, jak se to propaguje do budoucnosti, ta změna. Nejsem si úplně jistý, ale myslím, že tak nějak se to jmenuje to výstupně. To je hezký, no, ale zatím teda to ve stavu takhle spíš, jako jestli s tím člověk může hrát. No. Ten človíček je právě ten autor toho Elmu, že to dělal jako svou dizertačku, nahéroval prezi, který chce ten jejich tady to, což je normálně flash, že ho předělat do nějakého rozumného, něčeho rozumnějšího a
Takže teďka ten help je supportovaný. A ten help to je Haskell? Nebo co to je? Help je prostě, silně staticky typovaný funkcionální jazyk. Prostě je to psaný v Haskellu, prostě, takže prostě algebraický datový struktury a podobně. Řekl všechno to je přebraný, akorát, že tam je nějaký už ten část nebo tak, jak se mění ten stav v tom, je de facto udělaný pomocí FRPčka, kde prostě vždycky víš, jaký jsou vstupy, jo. Je to tam jasně, přesně utypovaný a právě protože mají všechno takhle hezky pod kontrolou, znamená, že tam vtáhnou takovou jednoduše nějakou cizí věc, o který nic nevím, tak můžou dělat takovýhle věci, jo. Ale pořád je to ještě takový jako výhračka, co jsem se na to koukal. Tak a tady malá reklama, MixOS, ten package management, co jsem viděl pro nějaký pro Linuxí distribuce, takže zahlíd jsem to, ještě jsem to neskoušel, tak jestli to někdo vyzkouší a pak nám klidně o tom něco řekne, někde zajímalo by mě to, ale neměl jsem ještě čas na to. Takže teďka ta poslední část, jak jsou teda vektory a hashmapy implementovány v Clojure. Já myslím, že pak jako to před, co jsem někde čet, to převzala Scala. Tenhle ty věci vymyslel človíček, co je z toho core Scala týmu. Rich Hickey tomu přidal jako ten path hopping a vlastně tu, jak udělat z toho ty immutable datové struktury a oni si to pak zase dotiskali na zpátek, jako převzali tohle. Nevím, jak je to v tom immutable.js, to jsem se nedíval, ale jakož na té stránce mají nějaký quote od Rickyho, tak myslím, že jako je to hodně inspirovaný tímhle s tím. A celý ten, že jo, to hezký teoretický povídání je hezký, že jo, jak to vypadá v tom okasakim je taky hezký. A jak v jednom z videí právě Čeky říká, na tohle z toho potřebuji dát nějaký jako Java programátorům, který prostě chtějí jako performance a všechno. Tak něco, co by se tomu aspoň výkonnostně trochu přiblížilo, že jo. A ta idea je teda postavit to celý na nějakým prefixovým stromě, no, tak jo. Všichni ví, co je ten trie, nebo mám to tu. Nemusím to mít do hloubky. Dobrý. Takže tam akorát ty stringy jsou teda stringy bitový a ty bitový stringy jsou nějakých hashů, nějakých objektů. Jo, takže v té Clojure je teda udělaný, že ty ta jedna grupa má velikost 5 bitů, že jo, takže si můžete spočítat jako nevím, příklad, že 33 milionů prvků se vejde do stromu o hloubce 5, že jo, má o hloubce 6, že jo, to je ještě krát 32. Takže jako velmi jako jako ty stromy jsou jako hodně nízký, jo? To znamená, že opravdu ten constant faktor, když šahám třeba do toho pole, není moc velký. Já jenom v té implementaci teda toho persistentního vektoru, takže je tam ten 32 cestný strom. Ten hashcode je pozice toho prvku v tom vektoru. Jo, ten je rozdělený na ty pětibitové grupy a když já pak jako jdu dolů po odrutu, tak se dívám, že jakoby ten jeden charakter je ten nejvyšší ta grupa s tou nejvyšší signifikancí, která já pokud, ten strom si ještě pamatuje výšku. To znamená, že když mám výšku 2, že jo, tak začínám ten nejvyšší signifikantně je že teda druhá potom. Tak hned ta grupa.
Takže ten lookup je prostě kouknu si na to nejsignifikantnější, že jo, to v našem případě tady 16 je 0, takže jdu do 0. Potomka, že jo, pak jo, se kouknu tady, tady to je 16, tak tady se kouknu do 16 a z toho si vyberu tu hodnotu. Protože tady celý to samý, že jo, a teďka když tam přidávám, tak není nic jednodušší, že? Jednodušší, jo, ty hodnoty jsou v listech, tak když už se nikam nevejdu, udělám nový list, prostě vyrostu. Jednoduchý, že jo, jediný, co se tady dělá, je, že se udělá nějaký shift a end na 15, že jo, mi dá těch posledních 15 bitů, že ta implementace je fakt jednoduchá. Vidíte, a ještě tam mají tu type buffer optimizaci, ten je jakoby mimo ten strom. To znamená, že jo, nejvíc jakoby ta modifikace se dělá, že přidáváte na konec toho vektoru, že jo, takže si držím buffer těch 32 položek, že jo, ten teprve, když je plnej, tak ho jako šupnu do toho jakoby další prvek v tom nodu, že jo. Takže, že jo, takže tohle se to prostě, nejdu dolů, že jo, ale prostě ten hotspot si nechávám nahoře, jak jsem říkal, jsou ty optimalizace, jak dělat tohle ty věci, hezký. Takže tohle z toho, že jo, máte jako téměř, jak jsem říkal, že jo, ta hloubka je maličká, tak to je konstantní overhead, jinak je to 32, že jo. Sedmička, když tam dáte sedmičku, tak jsou to nějaký 16 miliard nebo 30 miliard prvků, že jo, což se za to jako, což já nemám na počítači, nevím, kdo z vás má 30 giga na počítači jako v rámce, ale jako pro tenhle účely to opravdu stojí, teda stačí. Tenhle to má jednu nevýhodu, teda když chcete udělat katenaci těch vektorů, tak je to lineární. Ale existuje knihovna v té Clojure a viděl jsem ji i jinde, to jsou RRB stromy, což je de facto něco podobného, akorát, že tady nemáte, že to není 32 cestný, ale to je 31, 32 cestný strom. Takže když se to správně udělá, tak ty katenace pak jdou i v logaritmickém čase, což se občas budí, protože mají nějaký pomyslný struktur, třeba jsem to používal pro nějaké věci, když jsem potřeba něco řadit a vyhazovat něco. A druhá datová struktura jsou ty persistentní hashmapy, kde teda ten hash je opravdu, že se z toho objektu udělá nějaký hash, to je nějaká vnější funkce, která je implementovaná, že je to v Javě, tak je tam něco jako hashcode, ne v Javě, něco takového. Takže tohle to se prostě bere, že jo, to je základ. V tomhle v tom případě ten string se bere jakoby o to nejméně signifikantnější grupy jako nahoru, to znamená tu jdu od toho nejméně signifikantního a zase prostě stejně po těch pěti bitových grupách jdu dolů, pokud narazím na nějaký list, který už je ta hodnota nebo není. Tady teda zase jenom hezký obrázek, co se děje při tom asociu, jak se tady dělá ten path copying. Jakož je to, jak to důraznuju, jako velmi nízký ty stromy, tak je to taky konstantní. Že? Ta paměť, co potřebujete na tu novou verzi. A ještě je tam taková hezká věc, aby to nebylo moc nabobtnalý v té paměti, tak ty nody, které nejsou jako plný, tak jsou zabalený a to jsou zabalený tím způsobem, že jsou tam teda jenom ty pointery na ty potomky, které opravdu existují a pak je u toho bitmapa, která mě říká, že to je bitmapa 32 bitů, že mám 32 potomků, takže co bit, že to ten ukazatel na jeden z těch možných potomků, když vím jako z těch full, že od 0 do 31. A
Takže tam se pak že člověk koukne do té bitmapy, jestli ten daný prvek existuje nebo ne, prostě jednoduchým endítkem, že jo. A pak se používá v té implementaci nějaký něco, že se spočítá, že se když chce entej, že třeba desátý potomka jakoby z toho full, takže si vemu ty bitové reprezentace, odmaskuju všechno, co je vejš než ten desátý bit a spočítám, kolik je tam těch bitů. No, to jsou prostě nějaké přímo operace v procesoru, no, které dokážu dělat hodně rychle. Takže zase ta implementace jako fakt jako vymazlená, až jako na takové hardwareové záležitosti. No a samozřejmě teda, že jo, jak známe, prostě když je to hashmapa, můžou tam být kolize. Kolize je prostě obyčejný pole. Prostě pole, že jo, key už tam není, že jo, protože key je stejný, ale prostě hodno, že jo, tam se prostě má dělá equals klasický, nebo Clojurový equals. Takže v nejhorším případě to může být hezky lineární, že prostě je to jedenost, tam jsou všechny hodnoty, prokazujeme to lineárně. Zase jako, že ale to se stává u libovolný hashmapy, tohle se může nastat, že to není jako problém pouze tohohle. Tak. Já vím, já už jsem to zjistil, já mám nějaký testy, kdy jsem jako měl udělaný, že pak jako ty testy byly udělány na nějaký ordering, nějaký hashmapy a oni jak to změnili, co samozřejmě ten ordering změnil, že? Jsem si chtěl něco zjednodušit a nezjednodušil jsem si to, že mám pak jsem pak to musel přepsat, takže jsem to psal. No, takže, jak říká Dan, tohle se tam pořád jako zlepšujou ještě a zrychlujou. Ještě že jedna z věcí, co je u té Clojury speciálně, je, že máte jakoby, že lokálně můžete mít ty struktury mutabilní, že to jsou ty transienty u toho, to znamená, že se to zamkne na přístup z jednoho threadu, že to můžete přestupovat z jednoho threadu a pak se to prostě updateuje na místě, no, celá ta struktura, což zrychlí, no, prostě, že lokálně, pak na zpátek z funkce se to zase vrací jako persistentní struktura, že ono tam bylo. Dobře, takže to bylo k těm strukturám, teďka jenom bych chtěl uvíc pár zdrojů, z kterých jsem vycházel, je toho daleko víc. Ten Driscoll, ten z těch 80. let, jako ten Making Data Structure Persistent, je jeden z těch prvních jako článků, který má v sobě ty dva důkazy, co jsem ukazoval na začátku, jako pořádně rozebraný. Takže to je pěkný tam je tam toho víc, jak udělat nějaký, jak udělat konkrétní datový struktury nebo nějaký BST, ty binární search tree, jako hezky prostě tu fault resistenci udělat, tak myslím, tam je red black tree a podobně udělaný. Pak, jo. Okasaki, ten, jak jsem nakonec zjistil, se dá stáhnout, on to napsal jako dizertačku, ona byla to knížka z té dizertačky udělaná, že to se dá koupit na Amazonu, ale myslím, že Carnegie, on to dělá na Carnegie Mellon, tak se tam dá stáhnout ta jeho dizertačka, což je předchůdce té knížky, takže ten základ je napsaný v tomhle. Samozřejmě, kupte si, že abyste Okasakiho podpořili, tak on v tom dál jako dělá výzkum. Takže tam jsou prostě všechny jako v roce 90 něco, že jo, vydaný v konce 90. let. Hezký přehled, jak udělat ty funkcionální datové struktury. Pak článek Phila Begwella, který přišel s těma prefixovými stromama, těma hashema do toho. Tam je to teda udělané mutabilně, ale je to z toho, odkud vycházel ten Jiky při navrhování těch struktur, co jsem tu ukazoval. Pak je hezký si přečíst článek od autora toho Amu, od Čaplického. Ten to je zase jako jeho zveřejněná dizertačka. Moc pěkný, je tam takový přehled prostě toho v RP a jak používat ty funkcionální struktury na
dělání animací, jak UIček jako všeobecně, to taky doporučuji přečíst. Asi mnoho z vás zná od Ricka Hickeyho tady tu přednášku Persistent Data Structure Managed Reference, kde představuje vlastně už je docela starý video, kde představuje jako ty možnosti, co v těch Clojure, proč se používají ty datové struktury, jak se dá použít pro konkurenci, že jaký je ten problém, hodnota, identita, stav a podobně, takže to je moc hezká přednáška. Pak jsem narazil, že MIT má kurzy, prostě na to teda vím dlouho, ale jako před nějakou dobu jsem našel, že tam má jako i ten Advanced Data Structures, kde se třeba o těch persistentních strukturách mluví, takže to taky hezký zkouknout pro toho, kdo toho to zajímá. No a pak klasika, že? Duráky. A většinou jako z těch zdráků u těch, z těch funkcionálních knihoven jako se hodně naučíte, že vlastně, tady musím říkat, že to asi víte všichni, to je jako velký zdroj, jak se naučit mnoho věcí. No a to je tak jako přibližně všechno, co bych vám dneska chtěl říct. Pokud máte nějaké dotazy, já bych to nechal to pivko, ale je to na vás. Tak díky za pozornost.